chci znovu pohladit. Dědo, pojď. Já už jsem pohladil. A jdeme. Pojďte, dědečku. Jdeme, dědo, chytat. Pojďte se s tím. Mobil mi posledně tady spadl do vody. No, posledně to dědeček byl Majku. A už máme. A už máme. Máme! Chytila jsem! Dědo, my jsme chytili! Já potřebuji, aby někdo držel tady ten klacek, aby mi někdo držel. Ondrášku, pojď. Drž mi ten prut. Držím prut. Já už mám ženu! Rychle, jděte! Máte libu! Máte! A už máme. Máte libičku! Máte libičku! Máme a tam. Takhle jde odpor velký. Danielko, držte to spolu s Verčou. A bude velká nějaká. Ta je velká. Ta je velká. Podej mi ten klacek. Jsem tam v tom. Tady zalívat! Pozor, ať tam nespadneš. Mluvím! Drž, Dani. Podívej, jakou si chytila velkou. Já ti to podržím a běž se kouknout, Dani. Je celá Běž se kouknout. Jo, ty ji chceš začarovat, tak běž. Stále máme a jdem hezky čalovány. Počkejte, ať to. Hej. Je pěkně mrtvá teda. No tak ta je pěkná. To jste chytili pěknou. To bylo rychle. Drží, Ale je velká. Drží. To je velká. Ta je velká, to je Macek. To je Macek. Pojďem ty rybo. No, tak ta je velká. Ukáž. Pořád. To jsme dědo chytili, co? To jsme ji od toho klev, jak jsme ji táhali. Úsměv. A kde je ten seka? No, kde je ten seka? Dani, pozor! Na tvé hlavě je seka. Ale není. Ale kde je ten seka?